Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Ha, chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Vodku. Jasný, není na co čekat. No, když někoho balíš, tak jeden z vás prostě musí být připitej. Aha. Tak která to bude dneska? Fešná teta. Tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Ahoj! Ahoj, známe se? Ne, Dobrý. A dál? dneska se budeme líbat. Kdo? Ale, Pojď, dáme si něco. rande v klubu, to je jako vážně? Jasně. Pití, tancování a tak? No tak já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Na co máš chuť? Já? Tak já vím, co si dám. Juice. Džus a tonik. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík, není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Tady to máte, děcka. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchodku. Hezky. Tak to záleží na tobě. Ještě jsem neviděl, že by holka jako ty dělala něco, co sama nechce. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Povídání o rodičích, muchlování na kanapě? Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuju pořád. To máš jako ve vztahu. Pro ten taky pracuješ pořád. Nejenom od 8 do 5. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Protože lidi, kteří mají v životě nějaký cíl, tak jsou... Hej! Co? Já jsem tě poslouchal. Jasně. Takže novinářka. O čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. O čem myslíš, že mluví? Ti dva. Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá. Ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš nějakou to? Mladou? Nějakou? Jo? Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Klídek. Co je? No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? To je ale hloupá otázka. Hele, buď řeknu, že nějakou mám a ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a budu vypadat jak nějaký chudáček. Tak radši vyber ty. Promiň, musím. Mocík môj, ty si mi nezavolal, odkedy sme sa rozišli. Myslíš, že sa hnevám? Hnevám. Ale som pripravená ti odpustiť. Teda, ak si konečne prestal hľadať tú svoju pravú. Môžeme zaspomínať na staré časy, čo? Alebo bude ti vadiť, keď to chvíľu zostanem? Ano, bude. Ale keby som ti povedala, že na mňa nikdy nemyslíš, tak by si ma opravil, že hej? Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítím. Nepůjdem tancovat? No jasně.
Pojď ven! Tak jo, Tak jo? tak já si jdu pro věci. Tak fajn! Víno! A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijď zapít. Tak můžeme jít. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Tohle? Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Tak, naštěstí v hledání. Ty něco hledáš? Možná už ne. Neblbni. Ujede mi autobus. Počkej, nechoď ještě. Ráno mám uzávěrku. No tak to můžeš napsat u Ale mě. tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. No tak ale to já nejsem, to Tak přece... proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Tak kam? Dejte mi jich 5. To nemyslíš vážně. Tak 7. Teď jsme se na něčem dohodli. Tak hezký večer. Příště přijďte s nějakou, co má city. Kým teda píšeš ten článek? Čau! Kdo to je? To je Filda ze základky. Známe se léta. Zdarec. A kdo je tohle? Dano, tohle je Filip. Musíš být výjimečná, obvykle si jména nepamatuje. A co vy dva spolu máte? Co? Chodíme spolu. Nechodíme. Já mám radši skromný kluky. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Tak pojď. A teď mi pověs něco o tom článku. To je složitý. V pohodě, mám čas. Jo, Obalení. téma čísla nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klobouku. Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Třeba takováhle? Nebo i přesně tomuhle se vyhnem. Kolik je vůbec hodin? Za 10 půlnoc, v kolik ti to jde? V celou. Kudy? Doprava. Jsme tu z druhé strany. Měl se to nějak obejít?
Ano, A kde bydlíš? daleko. A to je blbý, no. To je. No počkej, kam jdeš? No domů, já musím napsat ten článek. Jestli to napsat, tady, pomůžu ti. Dobrou noc. Tak díky za večer.